Ahojte, moji milí přáteláčci, tohle video bude o průběhu mého těhotenství a porodu. Ono vlastně lidi, kteří mě sledují na Instagramu, tak ví, jak to asi tak nějak probíhalo, protože některé měsíce jsem nebyla online, třeba 2 měsíce, některý měsíc jsem tam dávala občas nějaký post, jak mi je blbě a tak dále, a to si všechno teďka vysvětlíme. No, ale úplně, když se dostaneme na začátek, jak asi probíhalo těhotenství, ještě než jsem byla těhotná, tak my jsme se snažili o miminko asi rok a půl. Nebo rok a čtvrt. No a stále se nám nic prostě nedařilo. A nakonec jsme byli na vyšetření jak já, tak i můj manžel. Tím, že já jsem byla v pořádku, manžel naštěstí taky byl v pořádku a je v pořádku. Ale přeci jenom tam byl nějaký problém, tím, že on má sedavou práci, tak měl pouze jenom nějaký si procento správných spermií, když se takhle řeknu. No a tak mu můj gynekolog doporučil a předepsal lék Folandrol. S tím, že pokud se to nezlepší, tak za 14 dní jsem byla objednaná na inseminaci. Já jsem si říkala, sakra, nejsem žádná kráva, aby do mě prostě inseminačně dávali prostě ten materiál. Ach bože. Naštěstí se to podařilo a tuším, že 2 dny předtím, než jsem měla jít na tu schůzku kvůli té inseminaci, jsem si udělala test. A byly tam 2 čárky. Já jsem byla tak šťastná a víte, jak si dáváte v hlavě prostě takový ty momenty, jak to tomu partnerovi sdělíte, když se o to hlavně tak dlouho snažíte. Ne. Já jsem prostě vzala ty 2 čárky, vyfotila jsem mu to, napsala jsem mu to, zavolala jsem mu to prostě do práce, že jsme těhotní, čekáme mimčo. Frajer byl strašně natěšený, že jo. Ale byl tam takový jenom duch, takže jsem si musela udělat potom další dva testy, které vyšly stejně pozitivní a už ty další dny následující měly už ty čárky. Silnější. Jenomže přišel problém. Tím, jak jsme se dlouho snažili, tak jsme si říkali, tak tomu necháme volný průběh a zaplatili jsme si Egypt a Ameriku. Já jsem to zjistila v únoru 2022, že jsem těhotná. A ten Egypt měl proběhnout během jarních prázdnin v březnu. No a tak jsem si říkala, hele, u Nelly jako těhotenství bylo v pohodě, tak ten let dám a zvládnu to a snad mi nebude špatně, protože u Nelly jsem probrala 6 měsíců a já myslela, že umřu. No takže jsme to dali. Naštěstí v Egyptě mi bylo úplně skvěle, až poslední 2 dny tuším, mi bylo fakt nablití, takže to inclusive, prostě ten poslední den hlavně, to už jsem jako tam fakt nic nejedla a modlila jsem se, ať se nepobleju v letadle. No, naštěstí všechno proběhlo dobře, no ale začala jsem chodit zase do práce, učit a ejhle, začala jsem krvácet. Ale to nebylo jakože úplně nějaký toky, ale takový jakýsi špinění. Tak jsem radši zavolala na gyndu, hned jsem se objednala a šla jsem tam. No a gynekolog mi automaticky dal rizikáč. Takže jsem volala do práce, že bohužel nemůžu, nemohla jsem říct proč, protože já jsem do těch 3 měsíců nechtěla říct v práci, že jsem těhotná, protože vždycky je to takový rizikový a nechci, aby o tom ty lidi věděli, i když zaměstnavatel na to právo má, tak aspoň ty první 2 měsíce jsem chtěla počkat. Co se týče toho rizikáče, tam vlastně tím, nevím, jestli to bylo tím letem, ale vytvořil se mi tam hematom děloze. Ten hematom, vlastně když tady máte to prcka, to embryo, tady byl ten hematom, tak při nějakýkoliv zátěži nebo tak vlastně ten hematom mohl spláchnout to miminko ven, protože ten hematom je těžší a větší než to embryo samotný. Takže jsem musela jenom ležet s nohama nahoru nejlépe a přečkat ten čas. Jakmile jsem přestala krvácet, tak jsem volala do práce, že se vracím. No, nevrátila jsem se, protože hned další den jsem se totálně zeblila a říkala jsem si, už je to tady zase. A to nebyly jenom nevolnosti, jakože nevolnosti. Ono to má snad asi jenom 1% žen. A to byly takové nevolnosti, že jsem opravdu, ale opravdu, neříkám, že hned ten druhý den, ale po těch 3-4 měsících blití jsem fakt přemýšlela, jestli mi to stojí za to, jestli nepůjdu na potrat. Špatně se mi o tom mluví, já bych na potrat nikdy nešla a jsem ráda, že jsem takové rozhodnutí neudělala, ale opravdu, když je člověku špatně, já jsem měla zatažený rolety, ležela jsem sama v posteli, nemít tak skvělýho manžela, který se staral o dítě, o Nelu, tak vozil jí do školy, do školky teda tenkrát, nakupoval, vařil, uklízel. Já jsem opravdu jenom ty 3-4 měsíce, kdy mi bylo opravdu nejhůř, proležela v posteli v ložnici a nemohla jsem se hnout, ani jsem nekoukala do telefonu, proto jsem ani nebyla aktivní. Takže vy, co mě sledujete delší dobu, jak na TikToku, tak na Instagramu, tak asi víte a pamatujete si toto období. Ale když se vrátím k tomu cestování, Egypt jsme zvládli, ale nezvládli jsme Ameriku, protože jsem si řekla, sice mi bude už lépe, Ameriku jsme měli na červenec, sice mi bude lépe, ale manžel to zase zatrh, protože my jsme zrovna měli v plánu to projít pěšky hodně. Měli jsme letět do New Yorku. Ono se to nezdá, ale jako ono, ta Amerika je docela jako levná tam jet, jo? Když opravdu chcete dovolenou ne ležet u moře, ale něco zažít, tak ta Amerika není jako zas tak drahá. Já jsem sehnala tenkrát letenky, někdy v prosinci jsem kupovala letenky na červenec a sehnala jsem
tam i zpátky letenku za nějakých 7,5 8 tisíc, takže 4 tisíce tam a 4 tisíce zpátky. No a měli jsme letět teda do New Yorku, projít se tam ten New York alespoň na 4 dny nebo na 5 dnů. A protože miluju moře a sám o sobě ta Amerika by vyšla každýho na 30 tisíc, tak už by jsme u moře nemohli být tak někde jinde, tak jsem to chtěla spojit s tou Amerikou. A mezistátní lety mezi třeba New Yorkem a Floridou, kde je Miami, krásný pláže, krásné počasí, tak stojí asi ta letenka 1500, 1200 korun, takže jsme toho hned využili. Koupili letenky z New Yorku do Miami, že po 5 dnech v New Yorku si potom půjdeme dát láčest na Miami na pláž. Hovno z toho, pardon. Celkově nás vlastně každýho by to vyšlo na co a s jídlem, s Airbnbčkem, jako ty Airbnbčka byly jako katastrofální, jo, prostě v nějaký čínský čtvrti, bez oken, bez ničeho. Ale jako New York stejně, jdeš někam jenom přespat, že jo? Protože celý den seš stejně jenom venku, proto seš tam, že jo, v tom New Yorku, proto seš tam v tom Miami, že jo. No a nakonec toho vzešlo, tak jak to dopadlo s tím New Yorkem a všechno, zrušili jsme to, Airbnbčko nám vrátilo peníze, všechno bylo v pohodě. Ale já jsem totiž kupovala ty letenky a tady nedělejte chybu. Já jsem nesledovala profily, cestovatelský profily třeba Nikolu a to byla chyba, protože ta upozorňovala zrovna na letenky, že nemáme kupovat přes Kiwi, nemáme kupovat přes jiný Opodo a tak dále a já to právě udělala, protože to bylo levnější, než to sama ta měla ta aerolinka, což jsem si říkala potom, jakoby proč jsem to kupovala levnější, když ta aerolinka to měla za jinou cenu a už vím proč, protože vlastně vám tam navyšou další poplatky, o kterých ani nevíte a nakonec stejně tu letenku zaplatíte dokonce i dráž než u té aerolinky samotný. No, nevrátili nám peníze za letenky za nic, protože vlastně tím, jak to bylo levnější, tak to nebylo nějak pojištěný a tak dále, no dohadujeme se s nima do dneška, jestli nám to teda jakoby vrátí nebo nevrátí se ty peníze, prostě nám propadly. Obrečela jsem to, ale byla jsem šťastná, že jsem zdravá, že malé je zdravé a že můžu donosit normálně děťátko. Co se týče toho zvracení, zvracela jsem tak strašně moc, třeba 15x, 20x denně, že to vyústilo v to, že jsem, všichni byli v práci, Nala ve škole, ve školce a já jsem se zbudila u záchoda z bezvědomí. Nevím, jak dlouho jsem byla v bezvědomí, protože já jsem zvracela totiž i vodu, všechno, nic ve mně nezůstalo. Nevím, jestli 5 minut nebo půl hodiny jsem byla v bezvědomí, bylo to šílený a byla jsem doma sama a měla jsem strach o to malé. Tak jsem okamžitě volala manželovi, ten přiletěl a okamžitě jsme šli do nemocnice, kde si mě nechali a během 2 dnů do mě snad nasoukali asi 3 litry kapaček. Takže já jsem byla totálně dehydrovaná, ale jsem byla ráda, že v té nemocnici mě nedali dokupy. Nesnáším nemocnice, ale v tuhle chvíli já jsem nechtěla domů, protože jakýkoliv pach mi prostě nabudil to zvracení. Já jsem se nechtěla vrátit domů, protože tam je to všechno sterilní. Nemusíš řešit jídlo, všechno ti to nosí, ty tam ležíš v tom sterilním a hlavně jsou tam od toho, aby ti pomohli od toho, co ti je hrozně špatně. Já jsem věděla, že jakmile mě vlastně pustí domů, tak pachy, budu si sama muset vařit, vlastně vařil manžel, jo, ale takový to ohřejvání se sama, peřiny, aby váš, všechno mi tady smrdělo, já jsem prostě nemohla normálně fungovat a nechtěla jsem domů, ale stejně mě potom museli propustit po pár dnech a pamatuju si, jak jsem šla domů pěšky z nemocnice, já bydlím totiž 50, 70 metrů od nemocnice, tak jsem přišla domů a tím, že bydlíme v paneláku, tak jsem otevřela vlastně kodové dveře, ne z bytu, ale do toho paneláku, do toho vchodu a tam byl tak strašný smrad, že já jsem se zeblila přímo, ale přímo na té chodbě. Takže jsem utíkala nahoru domů. Naštěstí to byla jenom jako voda a sliny, takže to manžel potom, jak přišel z práce, jenom jako setřel. Nebylo mi dobře, no. Tak z ničeho nic, takhle lusknutím prstu přestaly ty nevolnosti a začala jsem mít období, kdy jsem pila jenom pomerančový džusy. Jenom pomerančový džusy, ale nemohla jsem jiný než z Kauflandu nebo z Teska. Jakmile jste mi přinesli jiný džus, tak jsem blila. Nechápu, prostě nechápu. Byla jsem u zubaře a všechny tady ty spodní zuby ze zadní strany mám celé rozleptané. Buď je to tím teda zvracením, anebo je to těma pomerančovýma džusema. Tím jsem si taky asi moc nepomohla, takže ty zuby jsou totálně v prdeli. Jakmile vlastně mi skončily ty nevolnosti a všechno, tak začalo období klidu mezi 6. a 7. měsícem, kdy mi bylo fakt jako fajn, všechno bylo super a začínal podzim a my jsme chodili na houby. Bylo to úplně úžasný období, akorát prostě čím více přibližovalo to těhotenství k tomu 8. měsíci, tak jsem se potom začala zase víc zadechávat a tak dále, takže už jsem potom jenom ležela. 9. měsíc jsem ležela tady na tomhle tom gauči, měla jsem zapnutou televizi a nic jsem nedělala, protože mi bylo tak špatně jako po té stránce fyzický, ne zvracením, ale já jsem prostě nemohla chodit, dlouhý štreky a tak dále, mi se motala hlava, ale neskutečně. Já teda
trpím na nízký tlak, většinou mám kolem těch 90 na třeba 60, bohužel. Takže to těhotenství mi vůbec v tomhle tom nepomáhalo a nešlo mi jakoby naproti. Naopak, byl to můj zabiják trošku. Takže vlastně celý těhotenství jsem byla na rizikáči, dá se říct, a nechodila jsem do práce. Pak jsem se teda, abych nekecala, v září vrátila aspoň na jeden měsíc, tuším, do práce, ale to jsem fakt trpěla, protože otoky nohou, bylo mi fakt jako špatně, co se týče tý motání hlavy, takže vykládala jsem dětem hlavně v sedě a mě teda nechali hlavně výtvarky naštěstí, takže se nemusela úplně tak nic moc dělat, i když ono se to nezdá, ale u těch výtvarek stejně musíte obcházet tu třídu, teď děti za váma a dělám to správně a dělám to tak. A já jsem zrovna ten typ učitelky, který to nedá a já nemůžu nechat jenom takhle děti, namalujte si, co jste dostali, co jste dělali o prázdninách. To úplně ne. Já fakt bych je chtěla nejradši naučit všechno, ať umí portrét, ať umí základy těla, držení těla, malování, kreslení, co to je. Takže stejně jsem musela obcházet tu třídu skrz naskrz a v tom jim to moc nepomáhalo. Pak jsem teda od října nastoupila na mateřskou a už jsem teda zůstala doma. No a jak probíhal porod? Porod, prosím pěkně, jsem nějak vycejtila. Já nevím, čím to je, vycejtila jsem to i u Nelly, vycejtila jsem to i tady. Ona mi ráno v 8 vytekla hlenová zátka. Hlenová zátka je od 8 ráno pryč a teďka jsou 4 hodiny odpoledne. Mám pořád ty samý slabý kontrakce už od rána, vůbec nejsou ani pravidelný nic. No, nevím, co bude teda. Pak se celý den nic nedělo a já jsem měla zvláštní pocit, protože bylo vlastně 5. listopadu 2022 a já neměla zabalené dárky. Měla jsem všechno nakoupeno, ale neměla jsem to zabalené. Takže jsem se na to vrhla, objednala jsem si pizzu, protože jsem říkala manželovi, objednejme si pizzu, já vím, že to večer nebo v noci přijde a já chci být najezená. A praštěko uhoď, opravdu se tak stalo. Dárky jsem zabalila, protože bych potom s miminkem je těžko zabalovala, takže jsem to všechno zabalila, připravila, tady jsem trošku poklidila. Nelinka byla u svého pravého tatínka, takže nám to tuto situaci úplně ulehčilo, hlavně byl víkend, byla sobota a šli jsme se lehnout. Ve 2 ráno s Nelinkou mi nepraskla plodová voda, takže jsem nevěděla, co to je, tady mi praskla voda. Ve 2 ráno jsem se zbudila a nekecám, já jsem ležela, zbudila jsem se a 5 sekund na to mokro a teplo. Jak kdybych jako ten mozek věděl, že prostě teď se zbuď. Ne, mě nezbudilo mokro a teplo, ale já jsem se prostě zbudila 5 sekund předtím, než to vyteklo. To je zvláštní ta příroda, ale je krásná ta příroda, jak to nastavila. Praskla mi plodová voda, sedli jsme do auta, šla jsem teda nejdřív zbudit manžela, který úplně říkám, miláčku, praskla mi voda a on vylítnul, takový to jako, že ještě spíš a říká, kecáš. Pak jsme teda jako nastoupili do toho auta a jeli jsme, zastavili jsme na benzínce, protože jsem měla hlad. Právě jsou 3 ráno a my jsme vyrazili do porodnice a teď jsme zrovna na benzínce, kde mi Skuli kupuje pití a nějakou bagetu, protože já mám strach, že mi tam nedajde jíst, jak je v noc a není nikde otevřeno, takže je to tady, no. Ačkoliv jsme teda přijeli do plzeňské porodnice, tak prasklou vodu jsem měla všechno. Přijeli jsme tam, nevím v kolik, někdy nad ránem, kolem 6. 5. ráno. Ten porod se vůbec nerozjížděl, takže mě tam nechali ležet s tím, že možná mě dají na jiný pokoj, jakože ne, na té hekárně mě nenechají, že mají víc rodiček, tak že mě asi nejspíš dají na jiný pokoj a budeme vyčkávat. No a my jsme tam usnuli na té hekárně nakonec mě nepřendali na jiný pokoj a kolem 9. ráno mi paní porodní asistentka dala na pářku. Říkala, že to zkusíme, že to je taková novinka u nich. Dali mi hrnec, byla vlastně bylinky, louhovaly se tam bylinky. Já jsem se na to sedla, vydržela jsem, ona mi řekla paní, ať na tom vydržím určitě 15 minut. Vydržela jsem na tom 5 minut. Pak se mi tak rozjeli kontrakce, že jsem myslela, že se poseru. Manžel asi za dalších 7 minut volal u sestru, že to mám po 2 minutách, já jsem to nepočítala. Sestra na vyšetření, pardon, ale strčila do mě ty 2 prsty a zjistila, že jsem otevřená na 5 prstů. A jak ve mně ještě byla, tak řekla na 6, na 7. Ono se jí to normálně otevíralo pod rukama. Já jsem měla fakt překotný porod. Já jsem porodila od prvních kontrakcí snad za hodinu a půl. S tím, že to není úplně super. Každá ženská by si přála rychlej porod, ale bylo mi řečeno, že jsem měla štěstí, že jsem se nepotrhala, protože ono, jak to dítě nemá čas tam úplně rotovat a připravovat ty porodní cesty se na to jako se roztahovat. Naštěstí to byl druhý porod. Kdybych měla překotný porod jako prvorodič,
hlavička, tak by to nemuselo dopadnout dobře ani pro mě, ani pro to mimčo, protože by se mu mohla nějak i zdeformovat hlavička. Nerozumím tomu, bylo mi to tak nějak vysvětlováno, doufám, že to parafrázuju správně. Takže naštěstí to byl druhý porod, takže naštěstí miminku se nic nestalo, mně se nic nestalo, ale opravdu bych radši byla, kdybych rodila třeba ty 4 hoďky, ta hodina a půl, fakt jako byla strašně rychlá, ten zbytek už bylo jenom v otlačení, mě prostě tlačit nejde, já to neumím. Já se tady prostě budu teďka vstekat, protože s Nelou mi nešlo tlačit, s Tomem mi nešlo tlačit, já to prostě neumím, já nevím kam, co, jak, i když mě prostě neváděly, ty sestry tam byly úplně skvělý, ale bylo to tak rychlý, že u mě ani nebyl doktor, tam byla jenom ta porodní asistentka a všechno naštěstí bylo v pořádku. Manžel to skvěle zvládl, on je úplně úžasný. On se nejdřív bál, že to nezvládne, že nebude tam u toho dlouho, že třeba odejde a tak dále. Ale byl mi po ruce, dával mi různý obklady na čelo a tak dále, dával mi ručník, aby ho mačkala, abych nemačkala ruku svého manžela chudákovo. Byl boží, on všechno viděl, on viděl i to z téhletý strany, on se takhle koukal prostě a vlásky a už tam je hlavička. A když to jako malej vycházel ven, tak se divím, že tam nedal takhle ruku a sám ho nevyndal, protože jako on ovšem věděl, na všechno se koukal, byl v asistenci porodní asistentky, no prostě jí asistoval, přestřihl pupeční šňůru, viděl, jak mi leze placenta ven, to jako ani já jsem nechtěla vidět. A on úplně, wow, placenta. Můj manžel by měl změnit povolání a měl by být porodní bratr. No a pupíček byl na světě, Nelinka potom vlastně šla k mojí mámě, přišli jsme domů z porodnice, hned si malinkýho poňuměla. Hned v ten den přišla i moje máma, ale co vám ještě chci říct je, že v ten den, kdy mě vezl z porodnice manžel, tak ty hormony se hrozně moc bouřily, že to bylo šílený, já jsem z ničeho nic vlezla do auta a začala jsem totálně bulit. Že já chci domů. A manžel, jdeme domů. A já chci teď hned domů. A já jsem byla hotová, nechápu prostě. Jsem se chovala jako koza. Já jsem se chovala jako koza snad 3 měsíce. Já jsem šťastná, že jsme se nerozvedli. Já jsem kvůli všemu brečela, na všechny jsem nadávala, na všechny jsem byla hnusná prostě. Hormony. Já doufám, že jste měli lepší průběh těhotenství. Moji milí přáteláčci, napište mi, jaký jste měli porod, kolik hodin vám trval. Já si to mile ráda všechno přečtu. A zda jste měli taky někdo tady překotný porod. Nezapomeňte dát odběr, popřípadě like a zvoneček, ať vám neuteče další video. Mějte se krásně, ahoj.